Matěj a jeho dvojče se spolu pohádali. Brácha. Nazdar, ty ohavný ksichte. Prosím, máme vyloženě stejný obličej. Prosím, tohle je mnohem hezčí než tohle. Jsme dvojčata, jsme stejný. Vážně? Tak jak vysvětlíš tohle? Jak? Souhlasím s tebou, taky si myslím, že bys měl jít na plastiku. Ty, mami! A já bychom si měli promluvit. Souhlasím. Mrzí mě, že jsme se pohádali a proto by... Nesnáším tě a neodpustím ti. Prosím? Nesnáším tě a tvou omluvu nepřijímám. Hashtag strcí do prdele. Už jsi slyšel? Nebo ještě víc nahlas? Ale já se nepřišel omluvit. Cože? Tak to je teda extrémně nevychovaný. Kdo je tvoje matka? Moje matka je tvoje matka. Hashtag dvojčata. Ty si budeš brát do huby moji matku? Co zase děláš? Tak co asi? Sundávám si naušnice před bitkou, ne? A proč? Nevím, dělají to ve filmech a v seriálech, tak jsem to chtěl zkusit, ne? Akorát jsem zapomněl, že nemám naušnice. Detail. Já se tě ale nepotřebuju omluvit. Nelíbí se mi tvůj tón, evidentně mi vyhrožuješ a cítím se napadený. Já ti vyhrožuju, to není pravda. Právě se tvůj hlas zvýšil na se mega agresivní a chci tě zabít hlasitost a to se mi vůbec nelíbí. Matěji, já se nepřišel hádat. Protože bys ani neměl šanci. Každý ví, že jsem profesionální hádač. Hashtag. A tím se jako chlubíš. Ano, ale to ty nemůžeš nikdy pochopit, protože nemáš žádný talent. Chtěl jsem se s tebou usmířit. Upíři? Kde? A? Ty vole, jsi hluchej. Usmířit? Ne upíři. Ti ta Buffy už leze na mozek. Usmířit? Jo, brácha. Měli bychom být k sobě milejší a vždyť jsme bratři a můžeme tím inspirovat další lidi a být pro ně příkladem. Nemám rád matematiku. Co to meleš? Co já melu? To ty se ptáš nějaký příklady. Jakože můžeme být vzorem pro další lidi. Jenže já už jsem vzorem. Lidi díky mě používají hlasité hashtagy a to je hashtag luxosání, ty hashtag zrudo, hashtag co to máš na sobě, hashtag vypadně, hashtag dusím se. Hashtag! Víš co? Pojďme zkusit tohle. Řekněme o sobě něco pozitivního. Kompliment. Začni. Okej. Ty? No? Máš vlasy. Co s mými vlasy? Máš je na hlavě. To je vše? A na nic více nezmůžeš? Není moje vina, že ses narodil takhle. Hashtag Drčkoslav. Jsme dvojčata, jsme stejní. A tím, že mě žádáš, abych o tobě řekl něco hezkého, vlastně chceš, abych lhal. To chceš? To tě naučila tvoje matka? Co to je za ženu? Dvojčata rovná se stejná matka. Jsi na řadě, řekni o mě něco hezkého. Prosím? Já nic neřekl. No právě! Říct o mě něco hezkého je snad to nejjednodušší na světě, ne? Vždyť jsem hashtag legenda. Potkal ses někdy? Jsi noční můra, brácha. A víš co? S**a na tebe! Nechci se usmířit a je konec. A víš co? Hovado. Počkej! Než půjdeš, můžeš si vzít tohle. A co to je? Tohle. Co to? Tohle. A tohle. Co to je? Ale tvoje nejoblíbenější triko. To ne. To ne. Co se s ním stalo? Vůbec netuším. Takhle jsem ho našel. Ups. To bylo nechtěl. A tady to pozastavíme, protože nemám čas cenzurovat 856 nadávek za sekundu. Krásný den, děcka. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video. Mhm.